Činy nejsou prokazatelné, ale tribunál nemusí už nic prokazovat. Od nynějška platí nový trestní pořádek, podle něhož stačí, je-li obžalovaný pouze podezřelý z činu. A z několika ukazatelů se lehce odvodí úmysl. Držení revolveru jako důkaz pro rozpoutanou občanskou válku. Obžalovaní se ještě smějí hájit. Při pozdějších monster procesech budou už smět jen doznávat. Obžalovaní popírají výčitky. Jejich řeči udělají dojem. Ale o přitěžující svědky je v těchto procesech už postaráno. Vypovídají to, co si soud přeje. Soud může výpovědi vyhodnotit, jak chce, nemusí se držet jakéhokoliv procesního pořádku. Také posměch a výsměch jsou dovolenými prostředky zastrašování vůči obžalovaným. Je jasné, co má tímto procesem být signalizováno. Uvolnění otěží platí pouze pro hospodářství, nikoli pro politiku.